Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u druhého zlatého kartopádu v tomto roce. A stejně jako v tom prvním se podíváme pomocí karet Anděle Hvězdného Avalonu na to, co budete řešit, s čím se budete potýkat v té vnitřní práci. A chodilo mi tentokrát, že to bude do vydání dalšího zlatého kartopádu. Bude to o něco déle asi, než jsme původně předpokládali. Počítejme, že minimálně tento zlatý kartopád bude působit 30 dní, maximálně tak 60. No a kdo mě sleduje už delší dobu, tedy kdo ne náhodou kliknul na tento pořad, tak ví, že může tento zlatý kartopád doplňovat o informace z jiných pořadů na tomto YouTube kanále. Tak já to nebudu prodlužovat, jdu si zamíchat karty a podíváme se na to, co vás tady čeká. Moc jsem se těšil na to, až zasednu a budu tvořit zlatý kartopád. Je to teď pro mě taková posvátná chvilka. Dříve, když jsme se potkávali každý týden, tak to bylo jiné a teď mám dojem, že se v tom zlatém kartopáru tak tady ty energie jako pomalinku snášejí na mě a je to krásná energie, která mě uvolňuje. Možná, že to máte podobně. No jo. Tak ještě mám míchat, dobře. Zlatý kartopád, chyták vlastně na naše ego. Na co bychom si měli dát pozor. Dobře, karta je vytažena. I badáš. Tak se na tu kartu podíváme. A i badáš sám o sobě říká. Čeho lituješ? Proč nechceš odpustit? Abys získal pocit vnitřního vedení, medituj na zlatou střední cestu. No, zlatý kartopád, zlatá střední cesta. To zní slibně. Zahoď vypůjčenou identitu. Nebraň se a sundej všechny masky. Buď upřímný sám k sobě a uznej nutnost své přeměny. Osvobodíš se tím. No, dobře, to je poselství toho Ibadáše. A my teď víme, že je to chyták v tuhletu chvíli. A zdá se, že neustálé litování sebe sama a zaobírání se tím, a co jsem ještě neodpustil, je v tuto chvíli chytákem. Že se potřebujete uvolnit od nějakého pocitu viny, který se tak s vámi vleče. On ostatně nikam neuteče, že? A máte jenom vystoupit z toho vnitřního procesu, do kterého jste si skočili jako do nějakého tobogánu. Abys získal pocit vnitřního vedení, medituj na zlatou střední cestu. V tuhle tu chvíli znamená, vyprdni se na meditaci, na to, že jdeš do meditace, na to, že usiluješ o meditaci a prostě jednoduše buď, existuj. Dalo by se říct, že lehnete večer do postele a stále vám tam běží, co líp jste mohli udělat, jak líp jste to mohli dokázat a vy potřebujete vypnout tenhle ten ničící okruh tím, že si řeknete vydechuju všechen svůj stres a všechny svoje pochybnosti a nechávám věci být tak, jak jsou. Uvolňuju se do svého bytí, uvolňuju se do své existence. Zahoď
vypůjčenou identitu. Nebraň se a sundej všechny masky. A to mi říká, že teď, v tuto chvíli, nemáte zkoumat, co ve vašem vyzařování je falešné, neupřímné, co ve vašem vyzařování způsobuje to a ono, že se máte zastavit, tak jak jsem říkal v té úvodní části, a máte přestat posuzovat to, jak se jevíte druhým lidem, nebo jak upřímní moc nebo málo jste sami k sobě, máte se spojit se svým lidstvím a s jeho nedokonalostí. Jo, je možný, že dneska hraju nějakou roli. Jo, je možný, že dneska v práci předstírám, že jsem silnější, než jsem. A je to v pořádku. V tuto chvíli dostáváte informaci, že se nemáte snažit odhazovat masky na silu, protože byste pravděpodobně odhodili i svoji pravou tvář. Takže zůstaňte jenom v tom, že jo, super, cítím se tak, jak se cítím, jsem člověk, dělám chyby, a co? Je to v podstatě takový proces odpoutání se od nějaké vytrvalé práce na sobě. Pokud duchovně pracujete na sobě, tak víte, že to je nekonečná práce a zdá se, že teď máme vypnout tu velkou snahu sami sebe zlepšit, ale prostě být jenom v tom, v čem jsme a v tom, co děláme a jak to děláme a proč to děláme. Zdá se, že potřebujeme trošičku posílit naše sebevědomí v tom, kým ve skutečnosti jsme, protože lásku si zasloužíme ve všech ohledech, nejenom tehdy, když. Buď upřímný sám k sobě a uznej nutnost své přeměny. A to teď právě nemusíte dělat. Ty proměny už proběhly. Teď chce vaše bytí, vaše existence jenom uvolnění od toho usilování a od té touhy být lepší a čistší a blaženější. Prostě jenom buďte. Možná si vyčítáte nějaké své zlozvyky. Uvolněte se do toho. Dovolte si ten zlozvyk. Teď si ho dovolte. Neposuzujte sebe, neposuzujte ani druhé. Prostě jenom zařte svoje světlo bez ohledu na to, jak si ho kdo jiný přečte. Osvobodí se tím. A ani to není v tuto chvíli důležité. Není důležité se osvobodit. Není důležité se osvobodit z nevyhovujících podmínek. Není důležité se osvobodit od úzkoprsého vnímání. Není důležité se osvobodit od hrubé mluvy. Není důležité se osvobodit od své závislosti. Není důležité se osvobodit od pozemského bytí. Jenom buďte tím, kým jste. A jak jsem říkal, pokud to znamená, že máte být tento týden škaredí, tak buďte škaredí. Pokud cítíte, že se chcete vylepšit a nebýt tak škaredí, bude to pro vás chyták. Je to v podstatě osvobozující i v tom, že máme nějaké ideály. Ideály, které jsme získali v dětství, v pubertě, v dospívání. A ty ideály se snažíme napasovat do dnešní doby. A ono to nějak nefunguje. A my si myslíme, že buď ten svět je divný, nebo my jsme divní. Ale co kdybychom teď rozpustili tohleto napětí tím, že prostě dovolíme všem i nám prostě být sami sebou. Že ten ibadáš je velkým pomocníkem a máme tu klíčová slova panoch, služba, osvobození. Panoch mi říká, jsi v procesu velkého a dlouhého učení a teď máš možnost zapomenout, že v nějakém učení jsi. Prostě si to dovol. Služba je fajn někdy prokázat službu, laskavost,
pokorně, teď jsem důležitý já. Mám to vyčištěné tak a tak, tečka. Teď víc nemůžu. A osvobozen od toho jsme už mluvili. Takže já vám budu držet pěsti, ať se vám to podaří uvolnit se do svého bytí. No a budu se těšit v dalším zlatém kartopádu. Mějte se krásně. Ahoj. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušan, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. We'll be right back.